Jsem tu trošku nervózní. Poprvé v životě jsem nervózní. Ty jsou bude přijímat první kůž, chtěl bych to udělat dobře, ale se mi to povedlo. Ne, to je první obraz, kdy oni jsou v posteli, nebo kdy spolu vlastně to... Se probudí poprvé do sebe. To nemusí být úplně jako kozivé, přece. Tak první natáčecí den, první závěr hotov. Se musí dát. Já jsem viděl Gimple, jsem fanouškem, protože se mi ten film hrozně líbil, když mi dal Tomáš přečíst vejško, tak jsem říkal, u toho chci bejt. Takže jsem rád, že se to začíná. Tak ať vám to funguje, ať to jde podle představ a no ať se tady sejdeme na konci natáčení v dobré náladě. Čup! Čau! Už to padá, akorát to je jako, začneš tou jako nejintimnější scénou celý natáčení, ale dobrý.